Ahoj, zdravím všechny slečny, já jsem Kuba a to je zatím všechno, co mě potřebujete vědět. Raketou na Mars poletíme zas, ty a já. Raketou jen já a ty a to touhletou jen pro nás. Ne, ja som ešte nezaspala. Berem to, že si prišiel tak akože ticho, že sme tu všetci nervózni na tomto pódium, akože vieš, ešte sa nemôžeš tak prejaviť. Vyzeráš presne ako môj škrečo, keď mu mením piliny. Úplne vystrašený. Bol to len situačný opis, nebol akože len výraz. Beru to jako kompliment. Jo. Ty máš doma křečka? Už je mŕtvý. Tak to nebyl kompliment. OK, toto neviem zažehliť. Ja som to až teraz pochopil, lebo ja som myslel, že pumpa. Ne, Áno, však to je africká divá svinia. divá To nie je svinia. čierna. No divá Nie, svinia. bumba. No, Hakuna veď ja Matata. som vtedy rozumel pumpa. Že prečo Proste- máš pumpu? Tak asi diesel pumpa, ne? Ti říkám, jak... To bolo tebe, či mne? Proč ne? On je taký strašne chutný, strašne krásne očka má, som videla na monitore. Úplne na zjedenie celý, taký cukrikový proste, ale na budúce sa ohol. Dobře. Týnko, to je tvoje věková kategorie, je mu víc než 15. To občanku už má, tak dobrý. Právě. Ne. Takhle. Ne. Možná se zeptej, jestli má řidičák, taky to je důležitý informace, jako na začátku vztahu, že jo? Řidičák, je tam Dobrý, řidičák? to nemusíš, hele. Ne, jo. Takhle, nejsem můj typ, opravdu nejsem můj typ. Ty jsi takový spíš jako média, takový ten zarostlej medvídek, ke kterýmu jako, ale ne, já jsem na ty tygry. Tak promiň. Já mám tygra vytetovaný zrovna na ruce, že jsem tygr A v to českém jsem horoskopu. nevěděla, vidíš to? Ale furt seš medvěd. Jaj. Zadek se mi nelíbil. Zadek se ti nelíbil. Zadek se mi nelíbil. Já Je nevím, tam jestli- ještě nějaká další slabina? Ne, zadek. Ty sa neotáčaj, Málo lebo energie, máš ďalšie kolo pred nízké. sebou. Dobře. Čau, tady Frýsku, vítám vás u tady toho dalšího videa. Aska přijela Československá televize, že celý den budete se mnou. Tak, a tady to je můj svět, no, tady to je moje práce, můj život. Kuba je svůj, je upřímnej, což se cení v téhle době. Tak jo, přesunuli jsme se teďka do mého pokoje. Vlastně tady se všechno vytváří, všechny ty videa. Co to je? Silver Button, což je ocenění, vlastně, který dostane youtuber, když má 100 000 odběratelů. Že nemůžeš dělat. Já se taky nemůžu. Vypadám, jak kdyby mě mama čekala omylem. Když zrovna nežiju YouTubem, tak žiju tímhle. Ale řeknu ti to takhle, když budeš dobrá, tak tě i povedu. Narodil se klínka, byl to asi 8. Půl metru do výšky, skoro 5 kilo. Díl se z něho, něco ještě zbylo. Celý život šikana, posměchy a stres. Nikdo nemohl předpovědět, jak to bude dnes. Ja som seba kritická. Zamyslete se nad sebou aspoň chviličku, někdy je to docela dobrý, říká se tomu sebereflexe. Ale jinak jsem nasradej z toho.